Oni ti ji vezmou, pojď. Vezměte mě, prosím. Tati. Jo, drž se obouma. Aha, ty to nemáš to. To frčí, co? Já jsem teďka tam... Tak, už se pust a vem si hůlku od táty. To je dálnice tady, co? To jsme tak v půlce. Tady taky udělaná stanice. Tam máme auto dole. Já je vidím. Mrkni se. Tamhle. Jak jsou těch pár aut nalevo, tak to první tam máme, to je naše auto. To je ještě kus, co? Tak pojď.